Ahoj, Spajku, co pak? Jen, jestli jsi na tu dnešní slávu připravená. Jo. Pořád se mi nechce věřit, že s přáteli dostaneme čestné vyznamenání. Děláš si legraci? Zasloužíte si ho. Nakonec zachránili jste Equestrii před... Queen Chrysalis spolu s Trixie a Thoraxem a Discordem. No jo, vždyť vím, jak to bylo. Byla jsem tam. Jasně. Tak, co si oblečeš? Já nevím. Proč? Měla bych se obléknout? Ne, teda možná. Jak Rarity říká, není nad vyparádění se, drahoušku, si tím nejskvostnějším poníkem tady. Na co tak koukáš? Nedívej se! Byl tam velký pavouk, ale už je pryč, takže díky, ahoj! Nemá ani tušení. Jsme skvělý tým, Sparkle. Sparkle? Jo, to jsme. Takže bude se jí to líbit? Chtěla bych jen říct, jsem na tebe pyšná, co by na učitelku i na kamarádku. Equestrie je zachráněna díky tobě. O, a nedáš jí takové zrcadlo, jako máš? To ano. Možná jí dej lístek, zrcadlo asi neřekne vše. Ale bude se jí líbit. Bude se jí hodit do pokoje. První věc, kterou po probuzení uvidí, bude ona obklopená kamarády. Chtěla bych jí ho dát po tom předání. Jo, k tomu předání. Nechceš zámek na tu oslavu připravit? Ale Pinkie Pie se o to postará. Můj malý pony, můj malý pony. Dobrodružství, legraci, krásné srdce, sílu mít, laskavosti, snadné dát, a kouzlo všechno dokončí, je tu můj malý pony, já kamarádky nejlepší má. Můj malý pony, přátelství je magické. Starlight, Trixie, Thorax a Discord statečně čelili nebezpečí. Byli ducha přítomní a dokázali, že přátelství, a to jakkoliv zvláštní... Rada princezny Celestie. Zastavili královnu Chrysalis a tím nejen zachránili Equestrii. Zachránili i svobodu Changelingů před její mocí. Do toho, Discorde! A proto je s hrdostí vyznamenáváme Equestriánským srdcem statečnosti. Jsme na všechny velmi pyšní. Pro Trixie to byla opravdu velká radost, že tě zachránila před záhubou. Ano, pak si to zvládla všechno sama. Nechápu, jak jsi to jen dokázala bez kouzel. Byl to zázrak. Ještě nikdo se takhle Chrysalis nepostavil. Udělala jsem jen to, co by udělal každý poník. Je to krásný pocit, ne? Vidět, jak se studenti vydávají správnou cestou, a ty jsi to věděla. Pro pána Jana, nikdy v životě jsem se tolik nezasmála. Mohu si jen představit, jaký je to pocit. Jo, Starlight je studentkou roku. Je to jasné, protože má velké nadání. Tak co pak s ní tady provedeme? Ovšem tím my myslím samozřejmě ty. Jsi jejím učitelem. Její osud tedy zcela padá na tvoje bedra. Jen se neboj. Naplánovala jsem lekce přátelství na další 3 roky.
Oh, co je ti k smíchu? Ale nic, přece Starlight je už mimo přátelské lekce. Vždyť právě dostala ekvestrijskou medaili. Snad si jen žartovala, děláš si legraci, ne? No, tak určitě. Zřejmě máš pro ní nějaký skvělý mistrovský plán. Myslím, stejný plán, jaký má pro tebe princezna Celestie, aby tě nakonec udělala princeznou. Jo. No, ne. Určitě už nemůže nedočkavostí dospat, až o tom plánu uslyší. Takže jak jdou všechny ty královské záležitosti? Je to poněkud unavující, ale zvykáme si. Takže bez proměny jako nejste kamarádi? Ne tak úplně. O, Starlight, princezna Twilight nám chce něco velmi důležitého sdělit, tedy jen tobě. A já bych to tedy chtěl tuze slyšet. Nože, omluvíš mě laskavě? Nevadí. Co pak je? No, Twilight by ti ráda sdělila, jaký má pro tebe skvělý plán. Poslouchej. Vážně? Jsem moc zvědavá, co budeme dělat dál. Ovšem, víš, oba dva jsme velmi zvědaví. No, tak to jistě. Ano, mám nějaký plán, ovšem, ale teď na ně není zrovna ten nejlepší čas. Užijte si večírek. Starlight, no tak, poníkovská kronika si nás chce vyfotit. I tebe, Discorde. Pst, já tě sleduji. Vážně? Plánuji si tu nejlepší možnou chvíli, kdy na večírku učiníš oznámení o svém skvělém mistrovském plánu pro Starlight. Bravo, Twilight, abych to řekl Fluttershy i ostatním. Discorde, ne! Twilight, to už si zase na večírku chceš číst? Ne, už mi to docela jde, zvládla jsem to. O tomhle jsem se učila. Ajaj, něco je špatně. Spajku, jsem strašná učitelka. Proč jsem nepřišla na něco pro Starlight? Princezna Celestia pro mě vždycky všechno vymyslela. No jo. No. Lekce přátelství jsem měla připravené už roky. Ale když nás Chrysalis zajala, Starlight to vzala na sebe a zvládla to. Myslím, že ona už lekce přátelství nepotřebuje. Takže máš dost snaživou studentku? To je mi povědomé. Proto s tebou musím mluvit. Ty jediná ze všech víš, co dělat. Tedy, kdybys byla mnou a já Starlight. Ale teď, kdybys byla sama sebou a já zase já. Jen dál. Když já byla tvou studentkou a ty jsi byla zase... Ach ne, poslala jsi mě do Ponyville. To znamená, že teď já musím poslat pryč Starlight. To není možné. Doopravdy teď bude muset Starlight odejít. Je to tak? To rozhodnutí můžeš učinit jenom ty. Je to těžké, ale srdce ti správně napoví. I když je to bolestné. A kam ji pošleš? Promiň. Ne, budu to muset udělat. Ach jo. Ať Twilight pro Starlight plánuje cokoliv, bude to vzrušující. Proč o tom nikomu z nás vlastně neřekla? Nejspíš proto, že nejsi tak daleko, jak si myslíš. Jen žertuji, chtěla to mít jako překvapení. Jen pro nás chce právě učinit ohromující oznámení. To je vzrušující a překvapivé. Obvykle říkáš kamarádům o všech svých plánech. Vždyť to chce říct. Teda, co když Twilight nemá žádný plán? Tak to opravdu nevím. Nechtěla bych ji poslat na špatné místo. Mám to! Protože porazila Chrysalis, dává Changelingům příležitost povýšit jejich společnost. Možná ji pošlu tam. Dobré kouzlo. Když Starlight půjde do hnízda Changelingů, pomůže jim nastavit jejich nový životní styl. Dobrá, přátelství tváří v tvář. Torax a já vám předvedeme, jak na kompromisy. Chtěl bych si k obědu sežvíknout nějaký zimoles. A já zase sendvič. Ach ne, co budeme dělat? Útok a vítěz si vybere. Je to přece o přátelství, můžeme vyrazit. Nebo si o tom s Toraxem promluvíme a přijdeme na řešení, které bude pro všechny výhodné. Starlight,
Co bys řekla třeba sendviči s kozím listem a burákovým máslem? No bezva, tak to zní velice chutně. Kompromis. No, to bude nejlepší, to je bezva plán. Nezdá se, že by Starlight s Toraxem něco zmohli. To je Twilightina představivost, Spike, s fantazií nic neskazíš. Děkuji. Starlight Glimmer je tím nejschopnějším a také nejbystřejším poníkem. Jo, je to Twilightina fantazie. Asi to bude pro Starlight skvělá cesta. Changelingové se toho mají tolik, co učit o přijetí lásky v přátelství. Starlight bude mít práci na hodně dlouho, ale ta práce bude rozhodně velmi prospěšná. Nebo nebezpečná. Stačil by na to jen jeden changeling, aby se to odchýlilo. Čau, jsem Starlight Glimmer. Jak se jmenujete? Jsem Cornicle. Co je tohle za jméno? A ty křídla jsou, tak... průhledná. Jsem moc ráda, že jsem poník, he? Máte snad rádi vši, či co? Tamhle je! Na ní! Pojďte do mě! Tohle by se asi nestalo. Ale mohlo by. Nemůžu ji jen tak někam poslat, aniž bych to promyslela. Neuvědomila jsem si, jak jsem to vyjádřila. Přiměřeně samozřejmě. Dokonce ani já neznám odpověď. Je to závažné rozhodnutí. Musíš zvážit všechny možnosti. Mysli. A co třeba draci? Starlight bych mohla poslat do Drakova. S Embrem by to tam roztočili. Embre! Starlight! Jseš připravená se pěkně po drakovsku pobít? Ha, to si píš! Tak jo, tohle by nebylo dobré pro Embra ani Starlight. Kdo ví, jak moc by to bylo divoké? Ha? Divný. Starlight by se v Drakově moc líbilo. V dopisech píše, že Ember říká, že draci mají spoustu věcí, jako slavnost ohně, dračí pohár, klepetovák. Starlight by tam mohla pobít opravdu dlouho. Ale na druhou stranu, ne všichni draci mají rádi poníky, tak jako Ember. Halo, Twinkle Star! Já jsem Starlight Glimmer! Starlight Star? Starlight Glimmer! A to je fuk, chceš jít s náma? Kam se to propadáme? Do lávy! Cože? Twilight, to je šílený! Starlight umí dobře kouzlit. Mohla by se sama začarovat, aby nespadla do lávy. Ale co, když si vůbec neuvědomila, co se děje? To přece nikdy nevíš, Spike. Musím přijít na nějaké bezpečné místo. Bezpečné. Co třeba do říše krystalů, aby pokračovala ve studiu kouzel se Sunwurstem? No výborně. Sunburstovy znalosti kouzel by se šikly ke Starlightiným schopnostem. Mám to. Zkus dát svůj roh do elixíru a namaluj s ním hodiny, jaké bys chtěla. Mohli by se stát nejtalentovanějšími jednorožci, jaké kdy Equestrie měla. Dokázali jsme to. Rychle, co dál? Jistě, studium kouzel je běh na dlouhou trať a Starlight tam může být jen chvíli. Zvlášť, když začnou usilovat o něco složitého. 3, 2, 1. Co když bude moc cílevědomá? Nenapadlo mě smíchat kouzlo Starvislova zjevení s prostorem Flexibus. Ale co se stane, když přidáme Sonambula s Tempus Objectus? Když to uděláme správně, mohli bychom pak zhmotnit předmět, který už někdy zmizel. Pryč od toho! Klid, Twilight, nestalo se to. Ale mohlo by.
Mám pocit, že ji nikam poslat nemůžu. Co si jenom počnu? Co pak ty se mi směješ? Nechápu, proč se mi směje. Ale Twilight, to ne. Směju se, protože jsem měla úplně stejný strach, jako máš ty. Co? Povím ti příběh. Byla jednou jedna velmi bystrá kobylka. Byla to moje nejlepší žákyně. Mluvíš snad o Twilight? Tak to nevím, kam míříš. Ano, Spajku. Neustále jsem byla překvapená a dojatá jejími objevy. Ale snaha v akademii jí bránila v rozvoji všech jejich schopností. Jakože jí to izolovalo od ostatních? Ano, Spajku. Musela jsem udělat rozhodnutí. Ale nebylo to snadné. Možná bych mohla zavřít knihovnu nebo v zámku uspořádat večírek. Mohla by tam promluvit k ostatním. Musím ji poslat pryč. Věděla jsem, že v Ponyville je zvláštní skupina kobylek, ale vymýšlela jsem všechny možné důvody, proč ji tam neposlat. Co když se promění v příšeru? Nebo bude uvržena do podsvětí? A nebo snad, když si nesedne s ostatními? Chceš snad něco říct? No asi ne. Zdržovala jsem tě na Canterlotu déle, než jsem měla. Nakonec jsem si uvědomila, že tu úzkost jsem cítila, protože jsem tě nechtěla nechat odejít. Vážně? Byla jsi má oblíbená studentka. Změnila jsi mě a naučila tolik, jako já naučila tebe. Přiznávám, bála jsem se, že když si najdeš přátele, už mě nebudeš potřebovat. Princezno Celestie, o to se nemusíš bát. Vždycky tě budu potřebovat. Možná, že Starlight Glimmer cítí to samé vůči tobě a že se bojíš zrovna toho. Možná ano, asi trochu. No jasně, že jo, tak trochu. A uvědom si, že jsme tu přece celé roky, Twilight. Jsme žijícími důkazy, že nechat někoho rozepnout křídla neznamená, že přestane být tvým přítelem. Děkuji. Ale jestli máš ještě obavu, můžeš ji přece napsat. Dal bych na to krk, že jsi blízko odhalení svého plánu pro Starlight, já hlupák. Ale my všichni jsme velmi napnutí, co jste spolu uvařili. Nechceš nám o tom plánu teď nic říkat, že ne? No páni, nejsi snad z toho v rozpacích, viď? No, děkuji, Discorde. Není zač, já vždycky rád pomůžu. Mohli byste mi věnovat pozornost? Jak všichni víte, Starlight Glimmer byla donedávna naší žákyní. A já pevně doufala, že žákyní zůstane i nadále. Ale stalo se to, že tomu tak už není. Starlight, dokázala si, že jsi laskavá, loajální, silná, čestná a vpravdě úžasná kamarádka. Rozhledni se tady a uvidíš všechny nové kamarády. Vím, že už tě víc nenaučím. A tak máme dnes další důvod k oslavě. Třikrát sláva pro Starlight k úspěšnému zakončení. Máš v kopítkách svou budoucnost. Páni, tohle jsem vážně nečekala. Rome, doufal jsem, že tě pošlou do mé říše. Měli bychom prostor, nemuset tak zvedat, co já bych položil. Jak to chceš oslavit, divčí výlet do Las Vegas? Můžeme ti uspořádat changelingovskou hostinu. Je to zábavnější, než to zní. Nebo bychom spáchali malou neplechu. Znám jeden trik, který promění Celestine zámek na sýr. Co třeba Gouda například? Tak to je jen první sýrový vtip, když se vydáme touto cestou. Tohle všechno zní opravdu báječně, ale dejte mi minutku, prosím. Gratuluji ti. Díky. No, jak se cítíš? Šťastně, překvapeně, dojatá.
Totiž, ne, nejsem nevděčná, ale je to jisté? Věř mi, dost usilovně jsem o tom přemýšlela. O tom nepochybuji. Starlight, věř mi, jsi připravená. Ano. Ne, nejsem. O čem to mluvíš? Já nechci odejít. Výborně, protože já to taky nechci. To máš, to je dárek. Měla to být gratulace k té medaili, ale pak jsem se bála, že by to bylo na rozloučenou. Ale jsem moc ráda, že je to dárek navždy. Bude se ti hodit do šatny. Změřila jsem to. Děkuji. Možná nevím, co tě čeká, ale ať je to cokoliv. Slibuji, budu tady pro tebe už navždy. No, přátelství, je to vždycky. Já bych mohla pomoct. Kamarádka vždycky pomůže. Na českém znění spolupracovali Irena Hrubá, Jana Mařesová, Radka Stupková, Šárka Vondrová, Zuzana Hikišová, Helena Brabcová, Kateřina Březinová, Jakub Nemčok, Bohuslav Kalva, Daniel Krejčík, Jana Hvozdenská, Ivana Korolová, Robin Pařík a další. Překlad Stanislava Bartošová, zvuk Alexandr Vrbata, úprava a režie Hana Krtičková. Vyrobilo studio Bér v roce 2017.